nedohýluje a dal to na sebe. Oza! Oh my god. Slyšíte to, co to tady tiká? Hej, reálně to zní skoro, jak kdyby tady jsem měl bombu normálně. Hele, absolutně nevím, odkud to tikání jde, ale hnedka teďka dej like na tohle video, abys mi pomohl tuhle bombu deaktivovat. Takže pojď dej like za 3, 2, 1, dej tam ten like. Počkat, ty jsi ho furt nedal, ne! Měl jsi tam dát ten like. Dneska si tam u hry Plunger Roulette, což je fanmade hra na Buckshot Roulette, která je v Robloxu. Takže jdem na to. OK, máme tady hlavní menu a vypadá to dost podobně. Máme tady tutoriál proti tomuhle týpečkovi. OK, wow. Ty brďo, vítej zpátky. Týpek nás zná? Hledanej. Zahrajeme si naši poslední hru. Jasně, máme tady klasicky 1, 2, 3 kola prostě. Dvě živé páčky a jedna fejková. Páčky jsou položeny v random pořadí. Jasně, OK. A tady máme tu bombu. Jasně, živé páčky jsou spojené s bombou, takže ti doporučuju tuhle nemačkat. OK, a to žrajeme, jo? OK, takže už vybíráme. Dobře, tak třeba tohle. Oh my god. To je nepříjemný, kámo. To je nepříjemný. Oh! OK, to je hodně nepříjemný, ty brďo. Jak je to udělaný? Takže tohle by měla být teda fejková. Nice, dali jsme poslední páčku na sebe. Jedna živá a 4 fejkový. A tady máme ještě nějaký tlačítko, že toggle switch. A tohle switchne, to jestli ta bomba je napojená na něho nebo na mě. Takže my vlastně můžeme i na něho zaútočit. Teďka jsou tady 4 fejkový, takže snad... Jako nebudu mít neštěstí a nedám tu jedinou reálnou. Dobrý, nedám. OK. Tak je to vždycky úplně napínavý, ne? Oh my god, dívejte, jemu se taky pokřivil obličej. Kámo, to je nepříjemný, to je snad víc nepříjemný než v Buckshot Rouletu. A teďka počkej, teďka víme, že tahle jediná je real, takže já to otočím. Yes, takže teďka tam je živá a je na něho, easy. Nice, porazili jsme Garyho v prvním kole, ikonas jak official wins, kámo. Takže jo, 4 životy, no jasně, itemy. Takže mám bandáž a máme pivko, OK, dobře. 2 fejkový a 1 reálná. Dobře, takže bandáž zatím nebudeme používat a jdem to risknout, kámo. 1:3 šance, please. To je hrozně nepříjemný, ty brďo. Hrozně nepříjemný. OK, on dal plechovku, ale plechovkou můžeš skipovat, ne? Ale hele, zkusíme, možná to bude ta reálná. Ukáž? Yes! Nice, kámo, já jsem v tom docela dobrý, ty brďo, docela dobrý v tom jsem, OK. Hele, máme tady lupu, to jsem zvědavý, jak lupa tady bude fungovat na ty bomby. OK, jdeme to hnedka vyzkoušet, máme tady 2 reální a 1 fejkovou. Takže, počkej, on jde první? OK. Velice zajímavé, OK, hele, použil to. O, teď to otočil na nás. O, ještě se vyhýloval, OK. Tak to není moc příjemný teda, chlape. Cože? Ne. Jau, OK. Dobře, ale máme bandáž, takže to když tak jako můžeme fitnout. Každopádně furt na sobě máme pouta. Tak teď doufejme. Dobrý, OK, takže tahle je real. Takže víme, že tohle je real. Ne, já jsem udal na sebe! Bruh. Já jsem udal na sebe! Bruh. Máme tady další pivko a máme tady další to. OK, takže se vyhýlujem bandáží a já už bych rád měl jako první pokus. On má vždycky první pokus. Kámo, to není fair. OK, 1 real, 1 fejková, hele, vyhýlujeme se. Oh, počkej, já mám nějak málo životu. Můžu se vyhýlovat dvakrát? Dobrý, dvakrát jsme se vyhýlovali. Tak a teďka si dáme sklíčko a jak to funguje. Jo, jasně, já si kliknu na jakou chci, OK, tak tuhle. Oh, počkej, lepka znamená teda, že to je jako, OK, takže vyměníme to, tlačítko a zmáčknem. Let's go, takže tohle by měla být ta real a kámo, nazdar! Let's go, OK. Máme ho. Ty brdo, tohle bude dlouhý kolo, máš ještě bandáž. Takže my jsme si zatím stále ještě jakoby neubrali. O, hammer? OK, co dělá kladivo? To bude ten, ne, to bude místo nože, to bude double damage podle mě. Kámo, mě štve, že on jde první prostě. To víš, co v Buckshot Roulette jdeš první ty, aby právě ta hra byla taková jako jednodušší. Oh, please. Proč on to na sebe?
Nice, on to dal na sebe. OK, takže teďka to můžeme dát taky na sebe, protože tohle je fake. Nice, OK. Kam už mám hrozně moc itemů do prčic, co mám dělat? Já už bych mu chtěl dát pouta, ale on vždycky hraje první, takže jako nemám možnost tak trošku. Jo, teďka hraju první. O, to je blbý, já se teďka, že jo, to není jak s tou brokovnicí, že máte 50 na 50, že vidíte, jestli tam blank nebo real, ale tady teďka musím vybrat přesně, na jakou tu chci dát do prčic. OK, hele, dáme to na tuhle. Takže tahle je v pohodě. OK, tím pádem. Jo, tohle mě dá možnost to dát jako bez risku teda. OK, hele, takže já půlnu tuhle bez rizika. O, aha, on teďka hraje von. OK, takže to funguje vodost jinak. Do prčic, takže to funguje jinak. A on dal tady tuhle. OK, to víme, že teda není real. OK, a teďka, hele, já to risknu. Otočím to na něho. A ano, dám kladivo. A to dá za dva. Tak pojď, prosím. Let's go, kámo, ty brďo, kdo z vás to dokoukal až sem, tak do komentu napište pan bomba, takže já to risknu a otočím to, že tohle bude ta real, doufejme, pojď, druhý kolo za nama, please. Let's go, kámo, ok, tak to si zaslouží pan bomba, kámo, na začátku si nedal like a nezachránil jsi mě, jo? Doufám, že se to nezapomněl, takže teďka ho tam dej. OK, teďka máme 7 pokusů, že to můžeme vyměnit a máme 4 itemy. Let's go. OK, lupa, lupa, kladivo, pouta a jenom jedna reel, kámo, on nás docela šetří, týpek, jakože. No tak hele, OK, já jako to asi risknu, to snad je malá šance, že bych trefil tu špatnou, ne? No, to říkám, dobrý. A teďka já použiju to sklíčko a teďka víme, že když tady nebude, tak tady je. OK, takže switchujeme, let's go, a tady je real. Musíme to hrát trošku takticky, víš co, jako, nesmím mu to dát zadarmo. Každopádně, nemůžeme nic napsaný s tím defibrilátorem, jak vlastně to je v Buckshot Roulette oficiálně, že se vám potom vypne ten defibrilátor, aby se pak už nemohli oživit, aby to fakt bylo na život a na smrt, že jo. Tak to tady není nějak jako poznamenaný, to máme hrozně těch kladiv, kámo. A nemáme žádnou bandáž, to je škoda, ale hele, dáme mu... Dvě a dvě, jasně, to jsem si myslel. Dáme mu určitě pouta. On teďka hraje první. Ať nám nedá double damage, prosím. Oh, nice, dobrý. Podíval se na špatnou. Dáme lupičku. Teďka bych chtěl najít tu, kde žádná není. O, tak tahle je. OK, hele, protože kdybychom našli tam, kde ta není, tak víme, že ty další dvě jsou že jo, real a spoutali bychom a dali bychom double damage. Každopádně tady teda real je, takže se nám hezky připoutej, kamaráde, a dostaneš kladívko. O, ježiši, počkej, seš si jistý, že to chceš použít na sebe? On nás teďka zachránil! Reálně bych si vzal teďka dva životy, on mě normálně savenul, kámo, to si až srandu. A hele, riskneme tohle, pojď, 50 na 50, pojď. Aaaa, do prčic, OK. No, tak teďka hází na nás. Měl jsem vás rád, kácí kéčky! Hlavně doufám, že on nedostane moc bandáží. Dostal nějaký bandáže. Jo, dostal jednu, OK. Dobře, dvě real a dvě fake zase. Jo, ty pouta furt platí. What? Tak oni platí mezi kolama. Zase to tady máme trošku jinak než tam. Tak, konečně nemáme pouta. Tak jo, hele, jdeme se kouknout. Tady. A tak, a já to teďka risknu prostě. Kam já jsem to zase málem neotočil. Zase jsem to málem dal na sebe do prčic. Ježíš, já to furt zapomínám. To je docela kritická chyba. Let's go, OK. Má jenom jeden život teďka. Je tohle ta reálná, protože on vypil dvě pitíčka, takže on mohl klidně i použít tu reálnou, že jo? Takže nevíme teďka. Nic, nebyla. Doprč to má jeden život, kámo. Jeden život, to si až srandu. O, ježiši, tady je těch páček nějak fakt málo. On se dohýluje. Nedohýluje. A dal to na sebe. Oza! To si děláš srandu, on to risknul a spáchal sebevraždu. Wow, kolik jsme vydělali, to si děláš srandu. Použili jsme 3 medkity, zatáhli za 10 páček, z toho 8 bylo fejkovejch, 2 jsme defuznuli, přesto jak jsme se napili toho pitíčka asi, a dostali jsme 3 600 000 dolarů. Typek, která jako moc těžkej nebyl. A nebo jsem prostě pan bomba. No a kdo z vás toho koukal tak až do konce, tak máme tady už druhý level, který sám nemčel. Takže lajkuj, komentuj, odebírej, sdílej, jestli tě tohle video bavilo, a dáme si part 2. Zatím, ehoj.